Měl jsem asi 4 dny pauzu, ale už je zase čas. Doufám, že mi to tady nezapadalo prachem. Jsem to měl celou dobu rozložený. A do začátku mám čutoru, která mě může v noci léčit, dýmku, kde získám 2 odhodlání, a 9 věcí, které musím vyrobit, a to jsou popruhy. Přidá mi to postavu na sbírání, oštěp plus 3 úrovně zbraní, lucerna, postava nastavení, to chci hned postavit. Štít přidá postavu na boj, to se možná taky hodí, i když já tady potřebuji jenom 1 kůži. No, pokud ji nenajdu, tak to budu potřebovat. Zkratka, sosá mi to zdroj z jiného dílku, ohrada, sosá mi to taky zdroj z jiného dílku, ale jinak. Ohniště, můžu použít 1 jídlo a vyléčí mi to 2 životy, což asi nepoužiju. Jáma, hodím hnědou kostkou a když je tam zranění, dostanu 2 jídla, to chci jaký co nejdřív. A koš, při sbírání seberu 1 věc navíc. Bohužel potřebuju louku, kopce a hory. A co ještě? Ještě asi už bych řekl, že nic. Jo, ještě řeku. No, tak to je úplně špatný. Takže uvidíme. Tohle si nechám tady takhle. Co je to tím vůbec? Zlatý ručičky, mám slevu. Ne, dostanu další figurku nastavení. Takže, začínám. Morálka plus 1. 1 odhodlání, produkce, jídlo, dřevo. Akce. Co tady mám do začátku? Bedny s jídlem. To je škoda, že tady nemám dřevo, proto bych se vydal. A já potřebuji tuny dřeva, abych postavil úkryt a rychle střechu na 2. Jak to udělám? Udělám to tak, že půjdu se psem prozkoumávat a tady prozkoumávat. Mohl bych sice něco vyrobit. Když já chci, úplně nejdřív chci lucernu. Na to potřebuji oheň. Oheň, ne oheň, tamhle. Potřebuji hory. Abych mohl vyrobit třeba lopatu, pro vás potřebuju, že jo? A ještě potřebuju nůž. A lopatu potřebuju tady na jámu. Ale hlavně potřebuji objevovat, takže já jdu objevovat. Pátek. Objevil louku, tu potřebuju. Jenže tam nejsou oba zdroje, ale jsou tam za to 3 objevy. Takže zvíře. 3 objevy. Ne, proč mi tohle to děláte? 2 do hrnce, to vůbec nechci. Ale koza přinesla kůži, takže dobrý. Akorát, že 3 objevy a já z nich mám 1. A je to louka, takže si označím, co chce louku, to je víc věcí. Louka je pro vás, lék, koš a to je všechno. Já nesmím zapomínat, že tady mám ještě tyhle 2 věci, které můžu vyrobit. Což by mě někdy mohlo zachránit, když budu mít jenom 2 jídla. A budu jich potřebovat víc. Tak tohle můžu vyrobit a budu mít 4. A jde to vyrobit jenom 1, bohužel. A nebo tu palisádu, když jsem tady nemohl... Já tady nemám palisádu tentokrát. Tak můžu zadarmo bez dřeva vyrobit palisádu. Tady tím. Kdyby náhodou bylo nejhůř. Tak to udělal pátek. A potom já tady bude to nejdůležitější, tak třeba tady jdu. Ale na to si musím hodit. A já teďka už nebudu používat tohle. A nebo budu. Uvidíme. Můžu. Zase tam napadalo všechno. To není úplně nejlepší. Z toho úplně radost nemám, protože mě to zraní. A pak tady se stane nějaká příšernost. Nedostatek potravy. No, se mi děje i bez toho. Zvířata jsou hladová, začíná boj o přežití. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když si to vemu, během příští akce lov je zvíře silnější. Přidám tam ten žeton. No.
Mě úplně zas tak ne, mě to netrápí. Mohlo mi to spíš dát něco, třeba 10 úrovně střechy a podobně. Něco takovýho. Dneska jsem to ani neodpočítal, spíš jsem to zakecal. Tak. Kopce. Potřebuju. To jsou vlastně ty, co jsou tam jenom dvakrát, ty nejzácnější. A má to dva zdroje. A je to na tomhle místě, kde to chci. No tak teďka to musím vyhrát. A teď budu až do konce hry hledat řeku, ne, kterou taky potřebuju. Takže zakryju to, protože je to pustina. Dostanu jeden. A v noci se tam přesunu. Kdybych zapomněl, tak se tam přesouvám. Svíčky, paráda, nastavení. Přesně potřebuju tohle, co nejvíc. To je všechno. Čekal nějaký větší akce. Tak. A ještě tady ta druhá postava. Aspoň tam nepadej ty otazníků. Když on tam naschvál padne. Ale nepadlo tam zranění. Což mě zmasakruje mnohem víc ten otazník určitě. A hlavně jsem to prozkoumal. A otazník. Starý hrob. Narazíš na starý hrob. Vyděšeně nahlédneš dovnitř a od té chvíle toho lituješ. Odhoď odhodlání a zamíchej to. To je jediný odhodlání. Když to najdu, tak odhodím dvě. To zrovna není dobrý, protože já potřebuji hodně toho odhodlání, abych tady mohl šaškovat s tím stavěním. Já jsem to mohl udělat jinak, ale. Ale já stejně potřebuji objevovat, takže to je jedno. Už jsem totiž mohl vyrobit ten úkryt. Nemohl, já jsem neměl to odhodlání na tu úspornou konstrukci, kde mi to odečte jedno dřevo z potřeb. Tak, co to tady máme? Co já potřebuju? Počkat. Jo, kopce už mám. Hory potřebuju. Těch je tam hodně, ty by tam mohly být. Nejsou, je tam louka. A taky dva zdroje, takže dobrý. Takže louku už mám. Takže si vemu akorát jeden. Je tam sice totem, ale protože už jsem ji objevil, takže není pustina. A je to něco speciálního, to jsou semena, je neskazitelné jídlo. Tak, konec akcí, takže tohle si všechno beru. Neskazitelné jídlo si proměním, ať vidím, že ho mám. Což bych si mohl proměnit i ty svíčky, aby tam takhle nepřekážely, ale to nevadí. Takže konec akcí, počasí tam se nic neděje, v noci musím jíst. Dostanu zranění za to, že nemám střechu, což bych nedostal, kdybych tohle postavil. A jdu na další den. Tak. Událost. Silný vítr. Vítr znovu a znovu lomcuje vaším táborem. Práce dnes bude namáhavá. Polož minus člověka na budování. Ano, přesně na to, kvůli čím potřebuji vyhrát. To je zajímavé, jestli tam bude nějaký scénář, kde bude úkol přines 10 dřev sběrem, jestli mi budou chodit minus lidi na ten sběr. Mně to chodí furt jenom sem, nebo tam prostě, kam potřebuju. Když to půjde pryč, otoč jedno vybavení lícem, stranou názvu nahoru a zrušuje efekty, no tak to vůbec nechci. Hleda, že bych do té doby nic ještě nevyrobil. Tak. Morálka plus 2 odhodlání. Produkce, protože je tady knížka, takže je špatná úroda, takže poloviční, takže jenom dřevo, protože potřebuju dřeva. A dál. Akce. Já jsem v noci se chtěl posunout samozřejmě, jsem to neudělal, ještě jsem to řekl. Takže už jsem tady posunutej. Bych potřeboval posunout se teda můžu, ale jenom nemám objevený ten terén, jinak dílek objevený je. Takže já jdu stavět. Že bych to vzal na náhodu? Ne. Budu to stavět na jistotu. Proměním si na to ty svíčky. Takhle. A potom půjdu sbírat dřevo, protože ježiš, ono je tady jenom jednou. Tady teda. Protože, hele, tamhle mi přijde to, co budu zahazovat, myslím.
Potřebuji jít sbírat dřevo, takže takhle půjdu sbírat dřevo. Doufám, že se mi to povede. A ještě bych potřeboval dřevo. Jo, tady je. Jsem ho neviděl. Aha, takže ještě půjdu sbírat. Takhle. Nebudu nic vyrábět, ale budu tady dřevařit. No, to budu mít dvě dřeva, to je furt ale málo. Tak když tohle to zahodím, jinak by to všechno vyšlo. Možná, no, co se dá dělat. Takže tohle jsem to postavil, konec akcí. Tak, ukryt barák máme. A teďka musím sbírat. Tak sbírám jednou postavou, obě jsou stejně, takže je to jedno úspěch a něco se děje. To se mi nelíbí. Něco se děje, vyčerpaný zdroj, už to zase začíná. Když už se mi všechno daří, tak zase mi tady ucpou všechny zdroje, abych nemohl. Dosáhli jste dna, zdroj je vyčerpaný, zde již zde nic není pomocí. Černý značky, zdroj zakryj, že je vyčerpán. No a sebral jsem to, nebo jsem to nesebral ještě teď naposledy. Asi jsem to sebral, když jsem to teď jsem to vzal a tím jsem to vyčerpal. Takže jsem sebral jedno dřevo. A vyčerpal jsem to. Ještě by mě zajímalo, já... Jo, ty hory ještě potřebuji, dobrý. Tak tam budou ještě další zdroje. Tak a druhý sběr. Perfektní, takhle to má vypadat. Já si to ještě naučím sbírat, to dřevo. Tak. Konec akcí, takže si to beru domů. Do bedny. Počasí nic, v noci dostanu zranění, musím se najíst, takže zabiju kozu. Nezabiju, nemám zbraně, takže s ním tohleto. A tábor nepřesunu. Jdu dál, začne pršet. Tak, vzpomínky na mrtvého trosečníka. Hráč obdrží, odhodí dvě odhodlání. No, to jsem přesně nechtěl teďka zrovna. Taky to mohlo přijít jindy. Ti nebudu moc tady. To je blbý. No. Co s tím? Povodeň. V noci vtrhne do tábora voda a změní její v hromadu zablácených trosek. Otoč jedno vybavení lícem stranou vynálezu nahoru, nebo minus jedna zbraně, nebo minus jedna palisáda, nebo každý hráč utrží zranění. Super. Chtělo mi to všechno zničit, ale já nic nemám. Takhle se na to musí, takže zranění. Když to jde pryč, tak se zruší palisáda. Tuhle kartu jsem ještě neviděl. Je tam zelený otazník, což znamená, nic se neděje, když to jde pryč. To znamená tohle. Tak, potom tady máme morálku, vyléčit nebo dvě odhodlání. Dvě odhodlání budou mi tady k něčemu. Spotřebuju jedno dřevo méně, aha, ono to stačí za dva, tak dobrý. A pak tady máme produkci, ta je plná, takže dřevo, jídlo. A pak akce, takže ono mi to nakonec vyjde. Akce. Tak, jdu stavět střechu. A tu jdu stavět na jistotu, protože to je nutnost. Tam nemůžu si dovolit failnout nebo se zdržovat. Takže já to udělám takhle. A to je úplně jedno, jak to udělám. Takhle. Dám tam dvě dřeva, třetí dřevo. Použiju akci úsporná konstrukce, takže jedno dřevo dostanu zadarmo. Nebo snížím požadavky o jedno dřevo. Je to 4-3. A pátek asi půjde tohle. Počkej, je-li to možné? Otoč jedno vyvolení lícem. To mi nevadí. Ale tohle mi vadí. A to z toho se nezbavím, to chce lopatu. Že mi to zničí palisádu a že mi to zraní. Takže tohle klidně můžu nechat. Takže já ještě můžu jít na průzkum klidně. Ale na průzkumu dostanu zranění. To se mi úplně nechce. Co bych tam šel já?
asi jo. Ale zase, kdyby tam šel pátek, tak dostane zranění a netáhá se karta. Tam bude asi něco hroznýho. Ale asi tam půjdu já, pokud mě to tady zavraždí, zase mě to začíná vraždit, ale mám ještě dvě životnosti, takže to by teoreticky nevadilo, takže dobře, pátek půjde bezpečně vyrábět a já půjdu se psem tady nebezpečně zkoumat. Tak, takže já jsem vyrobil střechu na dvojku. Už je bezpečí. A potom jsem objevil tohle, ale musím otazník. Bude pršet, nad ostrovem se stahují černé mraky, zamíchy tuto kartu všechno tam. A když si vemu, tak přijde déšť. Doufám, že... A hele, já si to zamíchám, třeba to teďka nepřijde. Doufám, že ten déšť tam přijde, až když... Aha, tak doufám, že tam nepřijde nikdy, on už tam vždycky bude něco. Takže nedívám se, 1, 2, 3. Je to pryč. A doufám, že jsou tam hory. Řeka, to se taky hodí, to je dokonce těžší než hory. Ta je tam snad jednou nebo dvakrát. Asi dvakrát. A dva zdroje, krásně. Akorát, že je tam totem, takže mám smůlu. Moc si tu řeku neužiju. Tohle můžu zahodit. Co tam máme? Hlavní je tento totem. Ale tohle? Nález. Nějaký poklad, doufám, že nebude prokletej. To jsou akce. Konec. Vemu si to, proměním si hned nález. To není. Tady, deky. A, to už jsem jednou měl. To je dobrý. A to se bude hodit. Napůl si žrané krysami, leč stále použitelné. Ponech si tuto kartu, je fázi noci, můžete odstranit z této karty jednu značku a díky tomu ignorovat jeden sněhový mrak. Je fázi noci? Moment. Co to je zase za ptákovinu? Ve fázi noci, jo? A teď počasí je před fází nocí? Co to zase je? Ve fázi noci můžete odstranit jednu značku a díky tomu ignorovat sněhový mrak. Rozumí tomu někdo? Já jsem si myslel, že tomu rozumím minule. A teď už tomu zase nerozumím. Ve fázi noci. Takže já budu v noci, vemu si deku. A potom, až příště přijdu sem, tak to můžu ignorovat. Jo. Co to je za ptákovino? To je nějaká blbost. To se mi nějak nezdá. Podle mě prostě, když je tady řeším tohle počasí, tak si vemu deku a vyřeším ten mrak. To dává logiku spíš. Takže bych to měl mít na poli počasí spíš. Když jsem to skončil, to byly akce. Takže jdu na to počasí. Co pak tady máme? Jeden déšť. Ha, sranda, střecha na dvojce. V pohodě vykryju. Tak potom máme noc, takže já jim. Zranění si nedávám. Doufám, že jsem si minule nedal zbytečně zranění za to, že jsem byl v noci, když už jsem v noci nebyl. To bych se okradl. Jdeme na další den. Špatný pocit. Máte na dnešní den zlou předtuchu. Polož přehoz na sběr surovin.
Přehoz, to je to moje oblíbený na sběr. A když je tady knížka, takže poloviční úroda. Když to jde pryč, tak šedivý otazník a tohle zase přidám do hry. Tak teď jde tenhle pryč a je-li to možné, otoč vybavení, není to možné, takže se mi nic neděje. Tak tady máme morálku, takže dvě odhodlání, produkce poloviční, takže jídlo a akce. Tak teď už konečně tohle už jsem měl odstranit, teď už konečně můžu něco tady vymýšlet s tím stavěním. Tohle mi zničí palisádu jinak, nebo mi to dá zranění, to se mi nelíbí. To se mi taky moc nelíbí, a tohle se mi nelíbí víc. A toho se nezbavím, takže bych se mohl zbavit jedině tohodle, ale já na to nechci plejtvat lidi, takže si to asi všechno nechám dát. A půjdu vyrábět lopatu. Pátek půjde asi na průzkum. Ať využije psa. Já půjdu vyrábět lopatu. A pak půjdu ještě něco vyrábět? Můžu ještě něco vyrobit? No, takový dojem, že ne. Koš můžu vyrobit. Jo, pro vás taky vlastně. A lék. Lék ale nechci. Takže bych si vzal tohle. Pro vás potřebuju na štít, to nespěchá. Na ohradu to by bylo dobrý. To je všechno. Ohrada, i tohle potřebuje dřevo potom. Tak já si asi budu vyrábět tady koš, abych to dřevo, co budu potom sbírat, možná sebral líp. No. Takže takhle. Ještě bych si tady mohl utratit něco, abych něco vyrobil na jistotu a nemusel tady blbnout o náhodě. No nevím. Tady mám, že spotřebuji dřevo míň. Za dvě odhodlání. Tady mám, že přehodím libovolnou hnědou kostku. Za tři si vemu novej nález, to nechci vynálezt. Zlatý ručičky za tři, to je na jistotu, takže to ani nemůžu, protože mám dva. Ale mohl bych teda něco vyrábět na náhodu a když se to nepovede, tak zkusit přehodit kostku. To je asi dobrý. To zkusím. Takže já jdu nejdřív vyrábět. Tady lopatu zkusím. Jenže já tam musím zase o člověka mít. Proč mi dělají takovýhle naskvály? Teď to teda nemůžu. Ach jo. No tak já vyrobím asi tu lopatu. No. A já bych mohl zkoušet si dělat jídlo, který se mi stejně zkazí. No dobře. Tak takhle asi. Asi jo. Kde se narodí to dítě, ještě mám chvíli čas. S tím jídlem to bude horší. To už vidím. Tak stejně musím ale házet, no, protože mám minus člověka, jako kdybych tady byl jeden. Jo, nemám. Jo, mám. Tady. Já už jsem z toho zblblej úplně co kde. Tak musím házet. A úspěch je v háji. Já utratím dva. Udělám řemeslo a můžu přehodit libovolnou kostku. Tak tuhle. Tohle se bohužel stejně stane. Pane bože. Už ta nespravedlnost zase začíná. Takže dostal jsem odhodlání, takže vlastně jsem to měl zadarmo. Tenhle pokus. Otazník a zranění. Ale aspoň jedna dobrá zpráva, tohohle se zbavuju. Zranění si dám hned, to mi zrovna klesne morálka a otazník. Tvrdá práce. Pracuješ tak tvrdě, až si dostal hlad. Odhoď jídlo, jestli můžeš. To jsem přesně nechtěl. Ale co jsem ještě víc nechtěl, je to, že jsem vůbec nic nevyrobil. Tak aspoň pátek, ten je tam najisto. Není tady žádný zádrhel.
Hory, konečně, hory, ty jsem potřeboval, ale všechno je to zatotemovaný. Zatotemovaný, takže je to pustina. Přijde zvíře, jsem chtěl říct, že přijde dřevo, který tam ani není, a jeden objev. Přijde dřevo, ale ono přišlo. V podobě vyvráceného stromu. Tak vyjděte domů a už nebudete nic prozkoumávat, když já bych chtěl, ale není čas. A to je konec akcí, takže takhle. No a teď je to horší, protože počasí tady mám. Tím si vesele hodím. Dva deště, to mě je úplně k smíchu, že jo, teďka, protože se střecha na úrovni dva, kdo to má, tohleto. No a tohle už je horší, ale já nemůžu ani zabít kozu, nemám zbraně. S tím nic neudělám. Kdybych jí sežral syrovou, to asi ne. Takže já musím si dát dvě zranění za to, že nemám jídlo. A jsem v noci, takže já se tady vyčutořím. Nebo ještě počkám. Snad to ještě přežiju. A jdeme na další den, kde začalo sněžit. Ale na to jsem taky připravený, mám deky. Tohle je zase co? Liák, aha, takže to, ten déšť vlastně neodešel, jenom do něj začalo sněžit. Dober, jinou kartu. Zlomený strom. Vítr láme okolní stromy a jedna silná větev spadla přímo na váš tábor. Každý hráč utrží zranění. Morálka dolů. Tak teď už se budu muset léčit. Když to jde pryč, morálka dolů, teď je to hodný. Minus palisáda. Nemám. Takže zranění. Začíná to být zlý. Morálka nahoru. Plus dva. Vlastně dobou nějak nemám životnost. Produkce. Hnědej otazník tam měl přijít, takže tam přichází. Produkce je plná, jídlo, dřevo a akce. No. Tak a teď už můžu jenom stavět a stavět a stavět. Tak, co já potřebuji? Nemůžu, zase nemůžu, nemůžu, nemůžu. A zase jsem to udělal blbě. Teď jsem říkal, že potřebuju tohle nejvíc, to mi dává stavící figurku. Proč tady blbnu s nějakou lopatou? Protože jsem neměl hory. Aha, proto. Tak to nebylo dost tak blbý. Já potřebuju hory, tady ty. Abych mohl začít vyrábět oheň, potom můžu vyrábět lucernu a pak mi pomůže, takže to bude už zase na konci hry někde. Pátým kolesem a ještě nic nemám. Mám akorát střechu. To taky není úplně nejlepší, bych řekl. A ještě ke všemu tady mám všechno zatotemovaný. Samý pustiny. Takže když půjdu na ten oheň, ty hory, budu muset tamhle od to. A oheň by mi dal dokonce palisádu. Zajímavé. Když bych tam od... Tady mám řeku, že jo? Tady mám hory a tady mám kopce. Kopce potřebuji jenom kvůli té lucerně, kvůli ničemu jinému. Mě to sežere dva lidi. To jsem mohl stavět dvě věci a mohli se mi nepovíst. Takže já musím dělat tohle. Tentokrát pátek bude tady asi riskovat. Dělá to se tu blbou lopatu, jo. Asi jo, no, nic jiného nemůžu. Tentohle potřebuje ohniště, potřebuje oheň.
Oheň potřebuje hory. A zkrátku, ta by mi taky pomohla. Tohle mi pomůže stavět. A to je hrozně daleko. To s tím ani nebudu počítat. Radši to udělám jinak. Já budu tady objevit tu řeku, abych mohl postavit zkratku a dávalo mi to jídlo. A zpátkem půjdu vyrobit provaz, protože potom vyrobím díky provazu ohradu a bude mi to dávat zase jídlo. Bohužel ta lucerna je prostě moc složitá. Vyžaduje vlastně kopce a hory. A v oboje mám tady zacpaný. No, takže takhle, to tady dvě akce za takovouhle blbost, že se toho zbavím. Takže řeka. Jenom kvůli tomuhle. A teďka pátek jde vyrábět pro vás. Pátku. Mohl jsem ti tam poslat figurku zlatý ručičky. Měl bys to nejistotu, ale já ti věřím. Pane bože, to je blb. Zaplatíme, udělám řemeslo, přehodím jednu kostku. Pátku pro boha, snaž se. Pro vás není snad takový problém. No hurá, aspoň něco. Tak. Že pátek dostane zranění 2. Ale vyrobil to. A to byla makačka. No a jelikož je konec akcie, jak si to můžu sem dát rovnou. Nic z toho nemám. Tak. Ale teď už můžu vyrobit i tenatu. To bude důležitý. To je nevýhoda té tesařky. Tohle to, že má tu tenatu u sebe. Protože kdybych si to nalosoval sem, tak tím, že to vyrobím, tak mám už o něco zase blíž k vyhrání. No, takže počasí je, ježišmarja. Teď to bude veselý. 2 deště, takže 3 deště. No. To bych radši ten sníh jeden, abych se zbavil dekou. 3 deště, to je blbý. Rozhodně se ho zbavím. Takže 3 deště, minus 2, 1. 1 déšť, zahodit jídlo a dřevo. To je pěkně blbý. V noci se nejdřív vyléčím 2x. Plus 1. Takže 1, 2. A teď mě napadá. No nic, no. Že musím jíst, no, teď je 1, 2. Morálka dolů. Ale napadá mě, že to, jestli tady to platí na toho pátka. Mám takový dojem, že asi ne, protože on má taky svoje odhodlání a může dělat svoje věci. A je to navíc jeho schopnost, tohohle člověka. Zajímavý. Takže já mám takový pocit, že tu hraju blbě. Takže to bych tam měl jít teda já to stavět. Což by znamenalo, že když bych tam šel teda já, abych tohle nic neměnil a nešel by tam pátek, ten by šel se mnou tady objevovat řeku. Tak on by nedostal ty 2 zranění. Ale zranění bych dostal já.
snížil bych si morálku takhle. Nebo nesnížil, to už nevím. A ještě bych vytáhl kartu. A bylo by tam potřeba změn. Máte již tolik majetku, že je vám tábor malý. Brzy jej budete muset zvětšit. Zamíchej tuto kartu do paličku dálosti, jo. A když si to vemu, tak dostanu plus jedna dřevo. Na cenu úkrytu. Střechy a palisády, aha. No, zajímavý. To ještě neznám, tuhle kartu taky. No, jak je to tady s tím zraněním? Já jsem si dal zranění, takže bych si měl dát morálku dolů. Tož jsem si teď nedal. To bylo stavění. A já jsem se ještě léčil o dva. Takže bych byl tady. Pak bych se vyléčil o dva. No, nevím. No, tak já si dám teď. Se tady posunu teda pro jistotu, no. Ať to není na mě tak hodný. No a tyhle ty věci teda nebudu moc používat na pátka, no. Dobře. Tak jdeme dál, pořád stejný počasí a máme tady propast. Mocný hluk vás všechny probudil uprostřed noci. Ráno spatříte vedle tábora propast, která vznikla se svém půdy. Je-li to možné, vyberděli kostrova sousedící s táborem a otoč jej lícem dolů, stane se nedostupným. Dobře. Tak to vemu třeba tenhle. Já ho pak můžu ještě vrátit a když půjde to pryč, tak už tak zůstane. Už jsem to chtěl se zamíchat do toho, má to jít sem. Tak. A tady jde pryč tato blbost, takže šedivej, co to je? Opatrné? Ne. No prostě jde to pryč. A přehoz na sběr surovin, to už tam furt je, takže nic. Morálka dolů, tohle zůstane tohle, takže celkem mě to nevadí. Morálka nahoru, jenom jedno. Možná jsem tady měl být už dál, ale dobře. Plná produkce. Akce. Tak. A teď jsem na pokraji smrti. Nevím, jestli jsem si těch zranění nedal nějak zbytečně moc. A mi zdá, že jsem nějaký moc mrtvej. Já zase umřu na životnost. Já chci umřít na to, že nemám co jíst. Nebo dítě, že nemá co jíst. A ne, že mě tady něco dodělá. Co to tady mám v tom hrnci? Lék. Kouření, který zvyšuje morálku. To je úplně na prd. Kdybych měl... No tady mi nic nepomůže, nic mi tady nepomůže, jedině ohniště, kdybych snět jídlo, no, to je mi na prd. Takže já tady dvakrát něco nevyrobím, nebo hodím si tady zranění a jsem zralej na smrt. No. A zrovna mi to tak šlo. A tady mám ještě, můžu odhodlání mít, takže jdu na to. Jdu stavět tenatu, nic mě to nestojí. Zaplatím si tady 3 za zlatý ručičky. Tak bude mi to dávat jídlo. Nevím, jestli je to úplně nejlepší nápad. Asi je. A druhou věc, co jdu dělat, jdu něco stavět. Já jsem chtěl tohleto a tohleto. Tohle bych mohl, to bude hned. A tady právě riskuju, že mi to dá pár facek. Což by mi mohl pátek pomoct, ale...
Já chci, aby pátek stavěl něco dalšího. Aby stavěl třeba tu lopatu. Když já tady nemám vůbec žádnou šanci, jak se léčit, jedině tady plus jedna, co to je, a ztratím ještě zbytečně jedno kolo. A já to udělám radši v obráceně takhle, aby se mi radši povedlo tohleto, co mám úkolově. Takže já jdu na to, takže tohleto jsem vyrobil. Ohradu. No, a teď to bude horší. Vememe nejdřív pátka, ať vyhází ty zranění všechny. Hezky, to jsem měl hodit teda já. To vyrobil a nic se mu nestalo, se málo kdy stává. Lopatu, když jsem minule zmrzačil na tom provazu. Vlastně to jsem byl já, tentokrát, když jsem to opravil. Já bych to mohl ještě přehodit, když bych tamhle použil dýmku. No, uvidíme. Úspěch a zranění, sakra. No, tohle. Mám dvě šance, že nebude mít zranění. Měl bych to využít a zkusit to přehodit. Asi jo. To nebezpečný. Takže utrácím dvě odhodlání a používám řemeslo. Přehazuju libovolnou hnědou kostku. To nemůžu hodit. No, bohužel to nepomohlo. No, aspoň jsem se snažil. Takže zranění. Ale vyrobeno. Konec akcí. Takže plus jedna jídlo na dílek s táborem. Plus jedno jídlo, kde ho máme. Tady. Potom lopata. Nic nedává. A potom ohrada. Zakryju na sousedním dílku jídlo. Třeba tady. A dostanu plus jedna. Já si to tam dám radši, abych to viděl, abych to nemusel tady počítat. Takže tenhle plus jedna je tohleto. No. A teďka to bude horší. A já mám jídlo, takže nebude to horší. V pohodě. Ještě mě trochu děsí, že nemám ty zbraně, že nemůžu zabít kozu v nouzi. Takže budu muset vyrobit nůž a na to potřebuji hory, no takže asi zařvu. Jeden sníh, takže já použiju deku a vymažu jeden sníh. Zdá se mi to takový trošku divný. Tady je nějaká nejasnost v tom, jako, že v noci si mám vzít deku a pak ignorovat jeden sníh. Divný, když v noci žádný sníh není. Nerozumím tomu. A navíc mi to přijde docela jako silný. Že to jeden sníh vyignoruje. No. V noci potřebuju jíst. A další den se děje. Dítě se rodí. A tady se něco děje. Já už jsem na pokraji smrti. Rozšíření tábora, ježišmarja, to je tohle. Jsem tam teďka dával, takže polož plus jedna dřevo. Na pole ceny ukrytu. Střechy a palisády. Od této chvíle musíte za jejich postavení utratit o jedna více. Jsem neplánoval to stavět, možná tu palisádu, ale tu mi dá tady oheň, takže to mi nevadí. Rozvodněná řeka. Celonoční liák změnil nedaleký potok v nebezpečnou řeku, která ohrožuje tábor. Polož otazník na pole průzkum. Tak už je tady všechno. A tady byl otazník. A já jsem ho nevyřešil. A já jsem hodil tohle. Proč je to takhle přehlédnutelně vymyšlený. Ten otazník.
co já jsem stavěl? Ohradu a lopatu. A tenatu. Co tady mám za zahozený? No to už nezjistím, když oni se chtějí zamíchávat. No kdo mi teďka řekne, jestli jsem... Tohle je můj poslední hod. Tam jsem otazník neměl, to mi dalo jenom zranění. A potom tam byl pátek. Ten by dostal ten taky nic. A potom tam byl já. A teď už nevím, jestli jsem tam byl tady s tím. A nebo jsem taky házel. No to je jedno, protože otazník by se stejně aplikoval. Takže teďka kdo vyráběl první? To si můžu rozhodnout teď, protože jsem si to mohl rozhodnout i předtím. Takže já udělám to, že první vyráběl pátek. A ten za to dostane zranění, protože já už nechci u sebe riskovat nějaký... Mám jeden život. No, no dva, řekněme. No jeden. Takže pokračuju tady s tím rozvodněním. Když to půjde pryč, odhoď všechny suroviny, v tomto kole nezískáte ve fázi produkce žádné suroviny. To je zajímavá karta, jo? Protože ona nejenom, že vám zruší všechnu produkci, co tady máte, ale ještě vám zahodí všechno, co máte. Což se mi furt nějak nezdá, ale vypadá to tak. No. Morálka dolů. To se mi zrovna nechce, tady bych se potřeboval léčit, jako vždycky jsem nechtěl, teď chci a nemůžu se tam dostat. Morálka nahoru. Jedno odhodlání, tak s tím už teďka nic nevymyslím. Tady jsem taky měl mít hromadu tesař, aby mohl tady tesat. Produkce, šedivý otazník, ten tam je, plná produkce, takže třídla. Dějou se tady změny. A jedno dřevo. Dokonce i nějaký věci mám. Když to půjde pryč, dílek zůstane otočený do konce hry. Nezajímá. A když bude poloviční produkce, jsou 3, 4, dvě věci. Dvě jídla. Akorát pro dítě a pro mě. No. Je taky na prd. Třeba ještě tohle to. Teď dělám, jako kdybych to chtěl přežít. Takže akce. Akce. Pátek půjde vyrábět mapu. Aby mohl vyrobit zkratku a mohl sosat věci. Jámu. Ta by mě mohla zachránit někdy. Jámu půjdu vyrábět, jenže... Jaká ji budu vyrábět, když já jsem tady... Na pokraji smrti, sakra. To vyrábění je zlý. Zranění 4 z 6, no. Dobře jsem to viděl. To ani ten přehoz té kostky mi moc nepomůže. Já už si nemůžu dovolit zranění. Ale budu muset. Co když mě to zraní dvakrát, jsem prostě prohrál. No, takže já tady mám víc figurek, ale je mi to stejně k ničemu. A tady už má být jiný počasí. Tady má být déšť a zvířata. No, tak už to se tak dobře nevidím. Sice tady všechno je paráda, jenom že já mám nula životnosti. No. Takže a ještě tady mám zatotemované dvě věci. To, abych je odtotemoval, tak musím dvě kola tam dát dvě figurky. To je úplně šílený. Ale ještě by to jako možná šlo, kdybych mohl stavět na náhodu a měl hodně těch převozů, nebo převozů, odhodlání celkem. Tak já nevím, jestli mám jít stavět něco. A nebo radši udělat tamhle zúrodnění.
Tak co by mi tady pomohlo? Nůž potřebuji vyrobit. Na to nemám hory. Kož by se mi hodil. Ono mi to teďka nepomůže, když já půjdu sem. Přidám si figurku za 3, když tamhle použiju dýmku. Bude na jistotu. A pak mi tady zbyde jedna figurka a co s ní? Můžu jít maximálně k pátkovi. A to pak nestihnu, když tady vyrobím 2, 4, 6, 8, 10, 12. O, to by mi vyšlo, ku podivu. A to se stejně nestane, protože pak už to nebudu moc dělat. Už dýmku mít nebudu. A ještě dvakrát to musím vynechat. Radši to nechci dopočítávat. Bych se klidně mohl dopočítat, že už to nejde vyhrát, totiž. Ale to počítám jenom na jistotu. To je komplikace, takže já půjdu asi. Asi nemůžu dovolit dostat zranění. Takže já půjdu na jistotu tady. Vyrobit koš. Abych šel potom něco sbírat, protože když nebudu mít jídlo, tak budu vědět, že musím mít něco pozbírat a jít na sběr a sebrat jedno jídlo, to je to strapné ještě o náhodě. Takže abych sebral vždycky aspoň 2 jídla. A pak se může stát, že nebudu mít žádný suroviny. To mi taky sežere člověka. Já zaplatím teda, tady použiju dýmku. To mi dá 2 odhodlání, takže dohromady mám 3, ty zaplatím. A použiju tady zlatý ručičky, vykouzlím si tady. Tohle pomůže pátkovi. A to dělám jenom kvůli tomu, že mám málo životnosti. Kdybych měl hodně, tak normálně jeden staví tady, druhý staví tady, třetí staví tady. Bylo by všechno v klidu. A teď já tady stavím nějaký blbej koš. Bych potřeboval udělat zúrodnění. Ale koš mě může teoreticky zachránit. Nebo bych mohl udělat tu jámu. Ta mě taky může zachránit. Ale to je o náhodě. Tady když jdu sbírat, tak tam, když jdu ještě s dvouma, tak to seberu jistě. Takže takhle. Já jsem vyrobil mapu. A potom jsem vyrobil koš. A konec akcí, takže koš během úspěšné akce sbírám o 1 víc. A mapa přidá mi zelenou figurku. Což je mi teďka už na prd. No. A počasí. Tady mě to zabije a můžu jít. Sníh a zahození jídla. Takže sníh, to bych musel zahazovat dřevo. Počkat, nejdřív vyřeším jídlo. To je jednoduchý, to zahodím a hotovo. Potom sníh. To bych musel zahodit dřevo a to je všechno. Na co já tamhle škudlím 3 dřeva? Asi moc na nic. Tady sice 3 dřeva potřebuju. Ale podle mě se k tomu stejně už nikdy v životě nedostanu. Navíc tady můžu, ale to nemám zase odhodlání na to, abych to vyřešil. Jsou akorát ty 3 dřeva, co potřebuju. Tak já nevím, mám to zahodit nebo to zrušit dekou. Já to asi zahodím. Když umřu, protože jsem neměl jedno dřevo, ve 12. dni, tak tady se stala ta chyba. Zahazuju dřevo. V noci. Dítě jí, já jim. A další den, tam je stejný počasí. Mráz. Čeho jste se obávali nejvíce, právě nastalo. Polož, mráz na pole počasí. Já se spíš bojím toho, že mi tady chodí samý plný produkce. A potom to znamená, že potom budou chodit samý poloviční.
položme nás na pole počasí. A potom to bude horší, protože budu tady mít víc dětí. Je-li to možné, vyber dílek ostrova sousedící s táborem, otoč jej lícem dolů. Ale co to kecám, tady chci číst tohle dolů. Dílek ostrova zůstane otočený lícem dolů do konce hry. To je v pohodě. Jo, tohle když jde pryč, tak zase sníh. Ještě, že mám ty deky. Morálka plus 2, konečně aspoň trošku toho odhodlání. Produkce plná, takže 3 jídla a jedno dřevo. 3 jídla, jedno dřevo, už mám zase 3 dřeva. Produkce. Tak. Teď můžu vyrobit zkratku, což udělám. A pak půjdu asi objevit ty hory. Nebo. Ještě tuhle jámu bych mohl udělat. Jo, kdyby to nebylo omezený na nějakých zbytečných 12 kol, ten scénář píše o tom, že stejně jsme na tom ostrově a už se z něj nikdy nedostaneme. Tak proč jsem omezený na 12 kol? Tak bych teďka šel normálně s Pátkem, se psem a sám se sebou bych šel prozkoumávat, tam bych našel nějaký objevy a třeba by mě to vyléčilo, ale to nemůžu teď. Podle mě to stejně už nejde stihnout. Pátek bude vyrábět zkratku na náhodu. Dobře. Nemůže nic přehodit, takže to třeba vůbec nevyrobí. Zkratka by nám mohla dávat další jídlo. Čekat. Odhoď všechny suroviny. Produkci nezískám nic. To ne. Takže je to vyřešený. Pátek půjde s lopatou dělat odvodnění. Ale musím nic řešit. Tak hotovo. Pátek udělal odvodnění. Dostal za to 2 odhodlání. Moment. Co kdybych to udělal já? Já to udělám. Tak. Sice by mohl přehodit jakoukoliv kostku, ale já jsem důležitější. Takže já dostanu 2 odhodlání. No. A já s Pátkem tohle to zúrodním. Takže hory už jsou dostupné. Můžu vyrobit nůž, oheň. A to je všechno. Tak. To byly akce. To jsem se teda předvedl. A to budu muset udělat ještě jednou, protože kopce potřebuju. Kopce potřebuju na lucernu, na kterou potřebuju oheň, na který potřebuju hory. Pěkný. A nejhorší je, že já bych chtěl tu lucernu co nejdřív. Ale kdybych ji tady vyráběl, tak už bych ji třeba teď měl. Jenže bych tady neměl žádný plusídla, už by byl mrtvý, dítě by mě zabilo. Takže počasí mě zabije stejně. Jestli se ho nezbavím, tak mi tady něco dá 2 zranění a nazdar. No, to zahodí všechno jídlo a taky nazdar. No super. Takže nazdar. Bojuji se zvířetem o síle 3. Mám 0 zbraní, takže mi dá 3 zranění a konec hry. 1, 2, 3. Konec hry. Ani nemusím řešit tady déšť, který by nevadil. Sníh, který by taky nevadil. Takže zvíře mě zabilo. Za celou hru jsem neměl zbraně. Někdy bych vyrobil nůž, měl bych 1 zbraně, to by mi nepomohlo.
Musel bych mít k tomu ještě oštěp. Jenže jsem neměl čas. Tady ta lucerna vypadá sice tak dobře, ale tím, že je závislá na kopcích a na tom ohni, který potřebuje hory. Ale kdyby to tam přišlo, no tady nejhorší je, že tam chodí ty pustiny, no. Takže já to objevím a pak to musím ještě zúrodnit. Tak to je škoda. Zrovna to bylo takový dobrý, bych řekl. Akorát, že mě to tady vraždí, ještě mě to dovraždí. No. To je to nejhorší. Takovýho jídla, všeho, co by tady bylo dál. Byla by tam poloviční produkce. No. A bylo by tady nový dítě, takže bych potřeboval 3 jídla v noci. Poloviční, 3, 4. 2 jídla bych měl. No, to by mě stejně zabilo. Nebo bych musel jít sbírat ještě jídlo. Takže zase místo stavění bych šel sbírat jídlo. No. A pátek jediný by se tady mohl pokusit vyrobit jednu věc. No a jelikož tady mi chodili, teďka tady budou zase silnější zvíře. Aha, zase plná produkce. Poloviční a poloviční. No. To je potom blbý, když ke konci už jsou všude poloviční produkce. Takže podle mě, i kdybych měl plno, ale jo, kdybych měl hodně životnosti, tak by to ještě nějak šlo. No, to již mě to tady tolik vraždilo, tak to se pak nedá. Když já tady musím dělat věci na náhodu. A ještě ten sběr. No, já bych šel na jistotu na sběr, takže to by mě ten převoz nevadil, ale ten otazník by mi vadil. No. No, tak zase příště.